Zajímá vás, o čem kniha Manon Lesko od Vítězlava Nezvala je? Tak si to pojďme společně poslechnout. A ještě předtím vám ukážu moji ilustraci, na které jsem se pokoušela zachytit, že mít život postavený na finančních hodnotách nemusí být úplně vždy OK. Vítěslav Nezval Manon Lesko Rytíř Degrie potkává mladou a krásnou Manon Lesko a i hned se zamilují. Než společně odjedou do Paříže, seznámí se Manon i se starším mužem Divalem, který se do ní rovněž zamiluje a propůjčí jí náhrdelník. S tím Manon odjíždí, aniž by mu to řekla. Degrie. Ach, Manon, já nestal se knězem. Teď stojím tu před vámi a usmrcen. Co jste to provedla, mě tak rychle podvedla. Má láska znitra kostí, snad pro vás není dosti? Nezlobí vás snad, jak by měla? Je zapotřebí draho kamu od Manon. Ach, můj rytíři, musíte si mne hlídat, když nedošla má cesta do kláštera a považte, není to na mém hrdle věru nádhera? Jsou to naše důchody, ať máme z čeho žíti, když otcem nejste za to se usmířiti. Degrie Slipte mi, má krásná Manon, Manon z Arasu, že nespatřím více na vás tuto krásu. Netropte si žerty z pánů, tuto prozbu na vás kladu. Manon? Mně se líbí jen jeden, jen jeden, jen jeden. Později v pařížském pokojíčku vypráví služka rytíři, že Manon tajně navštěvuje pan Dival. K tomu se přidá rytířův přítel Abé. Tiberš, který je nešťasten, že o něj přišel, a řekne mu, že načapal jeho milenku in inflagrantis divalem. Degrie. Nebylo už toho mnoho, vstoupím do stavu duchovního. Odjíždí s tiberžem a stane se knězem. Manon ho vyhledá, vše přiznává a přísahá, že bude věrnější. Stesk po lepším životě je ale silnější a tak přesvědčí rytíře, aby hrál jejího bratra pod záminkou vymámit z pana Divala vyšší důchody. Celé divadlo je odhaleno, když přijde Tiberš. Pan Dival provolává, že je podveden a že je stihne trest. Tiberš ze strachu, že přijde zase o přítele, vymýšlí, že je seznámý s Divalem mladším, věří, že by jim mohl pomoci. Dival mladší. Rád vám, mý přátelé, pomohu najít spásu. Dnes už ale nemám volného času. Jdu vyslechnout operu krásy. Manon. Ach, tolik jsem si přála jít do opery, žel uslyšíte ji jen vy. Dival mladší. Byl bych poctěn směti se do svého lože vzíti. Společnost mi dělá neteř, však pouze tři místa by tam měla býti. Degrie. Budu šťasten v myšlenkách, když divadlo navštívíte. Případné lichotky ale odmítnete, má Manon. Už máte dosti síly, jste volná pro krátkou chvíli. Místo Manon přichází Modesta, snoubenka Divala, kterou poslala Manon, aby utěšila rytíře. Žádá po něm pouze věrnost srdce. Degry je rozhořčeně o Manon. Jest to skromná světice, ještě dítě, balitice. Jak málo by chtěla, žel já po ní chci i věrnost těla. Odchází do domu mladého divala, nechá ho unést a mezitím tráví noc s Manon. Služka prozrazuje, kde je dival ukryt a že ho chtěli okrást. Dival se smiluje nad rytířem, ale zkrásné Manon je trestankyně. Lodí, na kterou se dostane i Degrie, odplouvají do Ameriky. Manon onemocní. Degrie odhaluje, že nejsou manželé a vedoucí výpravy jí chce dát svému synovi. Vypukne boj a Degrié v šílenství zahání svého soka. Pak k Manon. Blouzníte v horečkách, má Manon, má lásko. Bez vás nebyl bych šťastnější. Manon, pojď ke mně. Já to věděla, že mohou se dít divy, že jednou potkám anděla a že ten anděl bude živý. Manon v horečkách umírá vystavuješ Mississippi svou krásu na odiv. Mississippi, Mississippi. Mé teskné varito jednou vyschne, Mississippi. I tvé korito.